Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kateřina Marie Fialová. Kateřino, vy máte na dámu poměrně pevný stisk ruky. Jo. Že jo? Takový silnej. Cože? Takový silnej. Silnej, no můžete i ubrat trošku. Tak jo. Ono to tak překvapí, protože... Jo, vy jste tak vykulil oči totiž, že jste byl překvapený. No tak já jsem myslel, že vy měříte tep nejdřív. Pak to vypadalo, že mi chcete rozmačkat ruku, ale ono to překvapí, tak oni to dělají někdy chlapi taky, že mají pocit, že to je srdečný, když hodně stisknou, ale u dámy je to ještě překvapivější, ne, že by to bylo úplně bolestivý, ale bylo to takový, jsem si říkal, krucifix, ještě jste udělala takový gesto na někoho. Ne, já jsem tak jako si užívala. Jo? No, no, no. A tak prosím vás, vy jste velká vlastně hvězda stepu, jste vyhrála třikrát. Čtyřikrát, řekněte, co jste vyhrála. Já jsem vyhrála čtyřikrát mistrovství světa. Mistrovství světa. Třikrát Evropu. A pak jste toho nechala. No, pak už jsem nějak nechtěla. Já mám taky, já byl na stepu taky jednou. A dobrý? Jednu hodinu. A tam jsem pochopil, že to nebude můj obor, tak jsem to zase nechal. Ano. A to bylo v komunismu, ještě tam byl takový ten smrad, jak jsme se potili. Ten překonával ten zvuk toho stepu a do toho ono na tom začátku. Je to dost krušný, ten step je na začátku hrozný, protože to nejde. Ale ono to jde. No blbě to jde. Mně to šlo dobře. Jo? Vám to šlo hned dobře, jo? No. A já nevím, proč tohle to je, že někomu to jde a někomu to nejde. Já mám většinu věcí, co mi nejdou. Ne, určitě ale vy jste ne. Vyhrála třikrát mistrovství světa. Ne, čtyřikrát. Čtyřikrát. No to je čtyři, tři a pak Česká republika. Aha. Tam už jsem. Ale vy jste prejezdila stepovat do Ameriky, jo? No, já jsem byla v Americe. Jako na závodech stepařských? Já jsem nejdřív byla, to nebyly úplně jako závody, ty máte hvězdičku, já jsem ji tady našla. Aha, tak, děkuju, no. Já jsem ji hledal. Tak jen tady. No. Já jsem odjela do Ameriky. Jo, jo. Jo, jo. Když uděláte takhle, jo, jo, tak mám pocit, že spolu pár let žijeme. Jo, jo. Nehrozný, že když se začnete houpat, což je to být hrozně nebezpečný. Když se houpou. Když začnete tak jako se, no, no. Tak dobrý, takže v té Americe. Tak tam jsem vlastně byla na betlu. To nebylo úplně, že by se tam soutěžilo, ale v rámci workshopu, tak oni vyhlásili... Já bych to překládal na betlu, jako na zápasu. Na zápasu, no, jako že jsou dva proti sobě, co si vylosujou. A kdo je lepší, postoupí. Přesně tak, kdo ne, tak ten už je úplně ztracené. Ve venku, ano. Tak tam to vyšlo, no, a tam to vlastně pro mě byla asi největší výhra v té Americe. Protože, no tak odej, tam je no, konkurence, tam, že jo? Právě. No a tak tam, kdybyste, když jste byla také dobrá, tam byste se uživila stepem. Možná, ne? Možná. Ale... No, taky jo. No ale vy jste si stejně řekla, že nechcete, to jste chtěla být herečka už? To jsem si, já jsem si hlavně říkala v té deváté třídě, že se mnou to bude špatný, protože já nemohla jít na jinou školu než na konzervatoř, protože tam není fyzika, chemie, matika, tyhle. Já... Já, když jsem dělal zkoušky, tak nebyla konzervatoř a taky říkali, a tam, kde není matika, fyzika, chemie, no, no. Tak já mám za sebou talentovky na balet. Ale to tady nebudu teď vyprávět, to je na dlouho. A pak jsem měl rád matiku, fyziku, chemii. No, takže když na mě děláte, že matika, fyzika, chemie, mě se hned vybaví moje baletní kreace, jak jsem dělal talentové zkoušky. A to já zase měla ráda, vlastně jako tenhle ten umělecký okruh. Já jsem ráda zpívala, ráda hrála na klavír. Taky vám to šlo, že jo? Šlo mi to, jo, já jsem... Vám všechno šlo? No, v tomhle tom duchu jo. Teď jsem koukal, že máte i partnera, že jste jako spokojená. Jo, je to fajn. Jo. Jo. Jak dlouho máte? Ale 2,5 roku. Tak to je držák, ne? Je to dobrý, vydrží, no. Ono s váma to nemusí být snadný, ne? Jak to víte? No na to mě tak napadne, když se podívám. Ale no. Ne. Ne, tak já myslím, že jste taková kurážná trošku, ne? Kurážná? No. Jo, možná asi malinko. Jo. No, ale dobrý je to. A on je taky muzikant nebo co, že jo? On je herec. On je herec, jo. On hezky zpívá. No tak on proto má pochopení. Máma. Že jo, on je tady? Ne. Ne. Že jste se tam tak podívala. Ale tak koukám, no. Já takhle vyhledáte někoho jinýho už.
Ne. No ne, tak že jo, ta herečka potřebuje muže s pochopením, já o tom něco vím. Jo. A protože ten její rozvrh je trošku jiný, že jo, večer hraje a tak dále. Je to hodně samoty pro toho muže. Je to hodně samoty. No a řadu věcí prostě si musí odpustit pro kariéru té ženy. Přesně tak. To pochopení. Ale na druhou stranu si pak zase říkám, tak vy nejste zas tak posedlá jenom hraním, že jo? Že... Já hrozně ráda uklízím. Vy ráda uklízím? Já strašně ráda uklízím. Já ráda vysávám. A to bych pro vás měl zajímavou nabídku. Ale no, jako nemám problém. Já mám hrozně ráda jako uklízení, protože pro mě to je nějaká prostě očista, dejme tomu, a hlavně ten výsledek vidíte. Ale musí se udržovat, ten výsledek. No tak to udržovat. No udržovat. Dejzí vás uspokojí, že to uklidíte. No je to krásný. No. Je to prostě hezký. A to, že se to udržuje, to jako, že byste přišla po čase se podívat. Ne, to není neustále, potřeba. Ne, jako ale prostě... vám se líbí třeba, když přijdete někam, je tam bordel, tak vás to nějak jako... Jako začnu si říkat a pak jako mám ty myšlenky toho, že... Ale počkejte, a čemu říkáte úklid? Oni jsou takový ty dámy, co, nebo ženy, co říká, já miluji úklid a pak přendají dva hrnky a řeknu, a tenhle bordel. Ať už ne, někdo udělá. Ne, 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 to chce dát opravdu prostě pod ty skulinky. Pěkně, já fakt vysavač je pro mě úplně nejlepší přítel. To je a podlahu super. Jako vytřít. No jasně. Jo. No ježišmarja. Prosím vás, třeba prach na předmětech jednotlivých. To se učím, to spíš je na mém klukovi. Jako on utírá prach. No ne, jako on je v tomhle tom asi větší pedant a hlavně pořád říká, že uklízí líp než já. Vy jste dva takový uklízeči? A ne, no tak jako, já nechci mít doma bordel, hlavně já ráno, když prostě... Já taky ne, ale mám ho tam, no. Mě to znervózňuje a teď hledáme řešení pak, co s tím, ale... Máte nějaké rozdělení toho úklidu, nebo to se na to vrhnete oba dva urodivě? Ne, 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 on, já mu vždycky říkám, nebo on se mě zeptá, co mám dělat. Já mu řeknu, seď a buď hezkej. A já tam kolem něho šuruju a on si třeba dělá na tabletu tohle. Pak se mě zeptá, jestli to není jako asi moc blbý, že nic nedělá. Říkám, ne. Že vás, počkejte, počkejte, vy mi to popisujete jako takovou idylku z románu. Seď a buď hezkej. Jsem ještě neslyšel, jo? Ale že to tak je, že jo, no. Tak je tady. Je tady, hele. Je tady. Ale... Jste lhala hned, jak jste přišla. Já jsem nechtěla, aby to bylo tak moc, ale... Je tady, ukažte ho. Nechte ho, chudálka, ale je to pravda. No ne, ale tak seď a buď hezký. Já bych se na to trochu nadřel, na to druhý, aby byl hezký. A on říká, mně to přijde blbý tady být na tabletu, když ty tady tak uklízí. Ale mě to jako baví, protože vím, že on by mě jenom překážel. On vždycky dá takhle ty nohy. Já říkám, v pohodě, já si tu cestu najdu. A najdu a je to úplně jasný. Dobře, takže takhle si uklidíte, no ale tak to vám vydrží pár dní, ne, když uklidíte takhle důkladně. Já to dělám skoro každý den. Vy to děláte, když tam není bordel. Ani Zuzano, nechte, jsou mladí lidi, ale... Ale to je, no, je to, no. Je to v pohodě? Já jsem si myslím, že je, to je v pohodě. Je to v pohodě, ne, je. A to se ví. Ví se, že mladí jsou teď strašně pořádní. To je generační znak. To je strašný. To, jo. No ne, tak... Já mám taky vysavač, ale nevím ani, jak se zapíná. Pozvěte tady Kateřinu s partnerem, ať se přijdou na vás podívat. No, vám to tak jako proč s partnerem, ten bude sedět, aby byl hezký. Ne, oni se střídají. On to taky uklízí, ne? Pracuje s vysavačem? Nebo ne? Ne, on nedělá nic. Ne, tak jo, někdy jo. A teď to nevypadá blbě, on zase jako je šikovnej na manuální práce, vymění, udělá, tafluje, tohle, to je super, no. Tafluje? No, on je rekon... Nebo... Co to je tafluje? Co to je tafluje? Tak vy se ne? S tím vytahujete no, a nevíte, co to je. Protože já vždycky ráda on dělá používá... takhle, že jako... Já ráda používám slovíčka, který neznám, ale vím, že dělá... To dělá to hodně. No, když tafluje. No, to... Taflování, já si vzpomínám. Položte mi další otázku, já si vzpomínu, co je taflování. Jo, to víte, že jo. Ale on sám mávnou rukou, že se no, nemáte namáhat ani. No, protože ani. To je zbytečný. Možná jste to řekla jinak taky. Neřekla. Neřekla. No ne, ale tak on je šikovnej, no. Vy jste pořádná, no. Čili to je fantastický. Je to super. A je něco, co vám nejde? Taflování. Jako výrazně. Taflování mi nejde. Ještě před, no. Co mi nejde? Já neumím dělat termíny. Já mám problém s normálním v uvozovkách jako organizačním životem.
Jo, s tím prakticky. Přesně jo. Tak, s praktickým životem. A jak si organizujete termíny? No teď už mi to právě dělá přítel. To dělá přítel? No. A přítel to dělá jak? Dobře to dělá, dělá hlavně, to ano. A hlavně mi nedělá. Tak koukejte na něj. Já se můžu koukat kam si, jo. No, jako dělá to tak, že nejsou problémy. Problémy. No, ale to dělá na komputeru? Nebo to dělá diáři? Tele... Já mám diář, já prostě jedu papírově. A on to dělá na tom na telefonu, kalendář, Google a tyhle ty, přes tu mechaniku, no. Jako no ale tak vy si to napíšete do diáře. Já si to napíšu, já mu potom řeknu, tady mám takovouhle práci, tohleto, prosím tě domluv, aby tamhle za mě hrál někdo, nebo něco, řeď to, takhle, no. A on to udělá. Jo. Šikovnej. Jo? Jo. No, jo. Yeah. Tak podle toho, jak to popisujete, a s ohledem na to, že kromě toho dělá řadu věcí, včetně taflování. No právě. No a... Vy jste na tom s elektronikou a s těma moderníma médiama, jak takový ty Instagramy a tohle děláte? Moc jste tam dala to... nějaký něco? Já jsem, no, jako mám, nejsem úplně tak aktivní, jak bych měla být asi, protože teď mám pocit, že bez těch sociálních sítí vlastně je to těžší, nebo je to, nemáte takovou, tak vlastně je to vaše reklama a já to moc neumím. Jako no, musím tak, se naučit. Ženy tam většinou dávají něco, aby působili v nadně, zejména mladý teda. Já to nemám ráda. Nemáte? Já to nemám ráda. Ale jste fotila pro nějaký časáky, ne? Jo, fotila. Fotila. No, jo. A je to dlouho. Jo. A jak to bylo? Bylo to hezký. Jo. Naho? Bylo to... No, bylo naho. Nebylo to tak naho, jak jsem si myslela. Bylo to vlastně hrozně hezky naho. Třeba jedna. Pak to nebylo jako vlastně... Když říkáte jedna, myslíte co? Fotku? Fotku? No, jo. Jedna to. A pak druhá, jo. No ta byla skrytá právě. Potom třeba zadek jenom a byly ty hezky. No jenom. No, tak jsem fotila. No dobře, ale tak dneska právě ten Instagram je naplněný těma fotografiema, tak když jste to dělala pro časák, tak to tam taky dáte občas něco, ne? Právě, že ne. Ne. Ne, mě nějak jako děsí asi myšlenka toho, že na tom internetu si to může kdokoliv, jakkoliv jako najít. Ten časák prostě je tak, jak je. Jo, buď to si fyzicky. Někdo koupí, přesně fyzicky, koukne se tam třeba a řekne si a jako na tom internetu tam je jako pořád. Já to nechci. Ne, a tahle ta nahota, tak to v rámci toho spojení s herectvím je taková obvyklá otázka, ale je to taková banalita, ne? Jo, jako je. Dneska už dvakrát. Co dvakrát? No dneska už dvakrát banalita, dneska ještě polyamory a tyhle ty věci. Jo, tohle. Tak tohle mě přijde úplně legrační. Já v tom vůbec nějak, jako když se mě někdo zeptá, máš problém s nahotou, tak já řeknu, ukažte mi jak, kde, v jakým kontextu a řeknu, já tam přijdu a svlíknu se. A svlíknu se, přesně tak. No ne, tak ale ono je něco jiného, nahota u herečky a pak taková ta... Ta jiná nahota. Taková ta jaksi aktivní nahota. Aktivní. Ale na druhou stranu ty sociální sítě jsou plný takových, bych řekl, sebe nabízejících fotografií. Není to špatně? To je problém těch, co se nabízejí. No. Jo. Ale to je jejich věc, tak jako když někdo chce, tak ať se nabízí. Ne, tak mě zajímalo, jestli to taky, protože ty ženy si dávají záležet, že na těch fotografiích, aby to dobře vypadalo, je to pracný, tak to vy neděláte, že si to na Photoshopu ladějí a pleť a všechno. Je teda pravda, že když třeba na dovolený, když jsme, tak jako vyfotí něco právě přítel, tak já říkám, prostě tady toho beďara trošku, ať to není úplně tak červený a tady tak ty trošku to jako polať, no jako jo, to chápu, ale já si na to moc na tyhle ty fotky vlastně nepotrpím. Mě to vlastně odpuzuje, abych se nějak jako... No tak to tak je, no tak to často víte samotného chlapa někde stojí a dělá. Přesně, ano. A je to chlap? A je to chlap, ano. Ale prostě celý usmívavý. No na druhou stranu, ona je to taková sebepropagace, ale on se to nějak vyvíjí, nikdo neví jak. A co z těch sítí teďko teda se vám zdá dobrý, protože teďko je první TikTok, že jo? To já vůbec nechápu. Já nechápu TikTok, já to nemám. Tak to jste babka, no. Já jsem babka. Já jsem prostě babka. Já normálně mám ten Instagram, to jako jedu,
Facebook, jasně, ale já jsem nějaká v tomhle velký loser jsem. Velký. No. A teď už jsou další takový. Jaký? Za TikTokem. Jaký? No to vám nebo jste se úplně vyděsila, jako jste se prošvihla. No. A prošvihla. Ne, ale tak ono to má svůj vývoj, který je nevyzpytatelný. No, to je jedno. Důležitější je to, co hrajete a zpíváte. Mm-hmm. No a dokud vám to jde dobře a chodí na to lidi. Zatím chodí. Dokud na to mají, že jo? Ano, a hlavně ať mají, prosím, ať mají. Jo, to je dobrý nápad, hlavně ať mají. Ať mají peníze. Ale je divný, že my zaklepáváme, aby oni měli. Jak... to jako úplně logiku nemá. Hlavně ať mají. Ale musím si to pamatovat. Je pravda, že jsme na tom závislí. Tak my to zaklepáváme, že zatím mají. Jo, je to, no. Ale... Tak já si taky zaklepám. No. A čikni. Já myslím, že všechno klepání se změní v klepání dole. Kateřina Fialová! Tohle... Je Kateřino vaše. Děkuju. Tohle je paní Bubílka. Jo, já si vezmu. Je to zdarma, jak si to užijte. Jo, a na zdraví.